zastavy této soutěže. Hodnocení této výstavy proběhlo dne 10.9. zde v Kovincích ve výtelu hotelu Vinum Cery. No a jak sami máte možnost zjistit, tak vína byla velice kvalitní. Každý si může přijít na své. A výsledkem hodnocení bylo, že jsme v komisích udělili celkem přes 70 medailí. A nyní bych rád pozval na pódium zástupce vinařství, kteří nás potěšili svou účastí. Takže v prvé řadě bych poprosil na pódium zástupce vinařství Lahofer, kteří získali 8 zlatých medailí, 3 stříbrné a 1 bronzovou. Takže poprosím, pojďte za námi. Další úspěch tady z domácí vinařství pana inženýra Musila, který získal 1 zlatou a 1 stříbrnou. Takže prosíme. Další vinařství, které vyspělo a je z blízkého okolí, je vinařství Hranické klášterní, možná to říkám úplně přesně. Toto vinařství získalo 2 stříbrné medaile, takže poprosím zástupce. Celkové skóre 5 zlatých medailí. Tyto vinařství, které jsme vyhlásili, nejsou jediné, které získali ocenění. Bohužel z dalších vinařství k nám dneska nikdo nezavítal, ale můžu aspoň vyhlásit vinařství Ampelos, což Česká stanice má zlatou a stříbrnou. Bohemia Sekt získal stříbrnou. Vinařství Hanzel 2 stříbrné. Modrý sklep, Pavel Šandrofa má zlatou. Pan Komarov s Ivančis má stříbrnou. Vinařství Uhlata má zlatou a bronzovou. Vinařství inženýra Pačka z Moravských Bránic má 2 zlaté, gratulujeme. Dále vinařství Lípal, 1 zlatá. Mikrozvín Miklov, také 1 zlatá. Pihálek a Jäger, taky Šandor, stříbrná. Vinařství Rudin Špalkový, zlatá. Mince Hájnice, 2 stříbrné a bronzová. A dáme si nějaký bronz na zlatou, 3 stříbrné a bronzová. Tak teda, když ke mně, tak ta náleží šampion výstavy a ta, co je dál ode mě, ta větší, tak ta je pro nejlepší kolekci. Vezmu to od té nejlepší frankovky. Nejlepší frankovku a dále 2 zlaté medaile získalo vinařství paní Nápravové. Teď poprosil bych na pódium. Jinak chcenu třeba pan starosta, to není Kovinc. Thank you.
Dále nejlepší kolekci, což je velmi pěkný úspěch. A dále 3 zlaté medaile a 3 stříbrné získalo vinařství Valberg. Teď poprosím pana Valberga na pódium. To je větší potlesk. Na závěr našeho vystoupení nejlepším vinařstvím de facto s šampionem je Znovín Znojmo. Jinak získalo 11 zlatých medailí, 8 stříbrných medailí a 3 bronzové. Bude to přes to zastoupení, bohužel ze znojemského vinařství se nikdo nedostavil. Přeji krásné zážitky se znojemskými víny. Doufáme, že vám chutnají. No a